Tak jde z větší blízkosti dělej. Tam, vole. Vždyť já už. A pojď! A ty jsi tam rošíl a do toho pahnal. To je prděl by byla, kdyby se rošvíhal, vole. Jak tam stojí, má tý matářce. Krávo, vole. Jaký kráky hodně. Jak řadí, vole, přitom. To je týpek, jak se vidět. Ty krávo, vole. Dej, tož to, tož to. Ještě. Tady! Ty boha, dělaj mrtel! Běž tam, běž tam, lejku, já to podržím ten slet. Dobrý. Ne, do vody ne, vole, on tam má baterku. Tam myslím, že nevěde. Do vody! A holí na almozu. Máš, vole, máš holinky! Víš, proč jsi do vody? Hej, už jíš proč nese do vody? Víš, tak tam zapožil bude skoro po koleno. Oh, to